Česká národní banka vydává v pořadí druhou pamětní bankovku k budování československé měny. Tato bankovka nese portrét Karla Engliše. Kdy se Česká národní banka rozhodla vydávat vedle pamětních mincí také pamětní bankovky? Pamětní bankovky jsou u nás poměrně novinkou. Intenzivní přípravy na jejich vydávání byly zahájeny v roce 2017 a už v roce 2019 na konci ledna vyšla první z nich z řady budování československé měny s portrétem prvního československého ministra financí Alojze Rašína. Tato bankovka, která je vydána ve středu 30. března, nese jeden unikát a to je hologram. Je běžné, že bankovky jsou opatřené hologramem? Hologram je poměrně známý prvek, ale na bankovkách se v podstatě využívá od konce 80. let. Nalezneme ho dneska na bankovkách mnohých států. Na našich zatím nebyl. My jsme jeho použití na oběžné bankovky samozřejmě i v minulosti zvažovali, ale vždycky byla dána přednost nějakým prvkům jiným, z hlediska výroby jednodušším a možná i efektnějším. Nyní poprvé tedy na této druhé pamětní bankovce z řady budování československé měny se objeví vlastně hologram. Hologram jakési nové generace s posílenými achromatickými prvky, který je dobře viditelný i za podmínek, za kterých se běžně peníze přijímají a kde právě klasický hologram nebyl tak dobře viditelný. Je to třeba denní světlo nebo rozpílené světlo zářivkové. A je to jediný ochranný prvek této bankovky? Není. Bankovka je opatřena celou řadou klasických ochranných prvků, které známe už z bankovek oběžných. Je to například voroznak v papíru, ochranný proužek, skrytý obrazec, soutisková značka, ale ten hologram je opravdu nový a graficky nejvýraznější. Kdybych se rozhodla s touto bankovkou zaplatit v obchodě, vezmou mi ji? Je možné pamětními bankovkami, stejně jako pamětními mincemi, platit na základě dohody stran, ale není povinnost je přijímat a asi k té situaci ani z praktického pohledu nedojde, protože už jenom jejich prodejní a následně sběratelská cena je mnohonásobně vyšší než ta nominální hodnota, takže by to nedávalo žádný smysl. Víme, že tato bankovka je druhá ze série k budování československé měny. Jaká bude další a kdy vyjde? Pořadí třetí a poslední pamětní bankovka z řady budování československé měny bude věnována stému výročí založení Národní banky československé a ponese portrét významného finančníka, nejbližšího spolupracovníka Alojze Rašína a posléze prvního guvernéra Národní banky československé Viléma Pospíšila. A protože to výročí vychází na samotný začátek roku 2026, tak předpokládáme, že ji vydáme na konci roku 2025. Já vám děkuji za rozhovor. Další videa a zajímavosti České národní banky uvidíte na jejich sociálních sítích.